sklapy brutální. Počkej, raci koumí plavat takhle? Jsem nevěděl. Neumí, on chodí. Ty jsi asi o takzvaném deep throat? Ne, nejbože! Co si myslíš? Jo, divácích. Jo, diváci jsou pojď, tak až to norové. Jsou studený, studený čumáce. Norové, na rozdíl od jiných národů, nepředstavují linii člověka. Předchůdci norů jsou yetiové. Jste nikdy negrilovali? Změna opět v českém publiku. Tak to určitě, trošku, no. No, tak ale jako jo, dobrý, jako tak nesmáli se úplně asi, tak jak jsme se sebou smáli, jako tak je asi dobrý, no. No. A myslíš, že přijdeme skrýt z lidí? Jo, jo, tak to nevím. To asi ne. Oblaka se někde v dálce líně rozvalují. Dobře, Tome, v takové euforii, řekněme, nezapomínáš na ten hlavní účel, proč jsme vlastně tady? No, abychom udělali Tomášovi radost.